Nedávno jsem dávala video o výkonu a reaguje na to Tereza, která mi poslala další dotaz. Zodpovídala jste otázku na výkon a mě vrtá hlavou, proč se mi to stává často naopak. Proč v mužích vzbuzuji to, že mě do výkonu a mužského prožívání často tlačí. Opakuje se mi to u více vztahů a uvědomuju si, že už to začalo tátou. Místo vyslechnutí a obejmutí jsem se vždy dočkala jen rad typu nikdo ti s ničím nepomůže, nesmíš se na nikoho spoléhat, tvoje problémy nikoho nezajímají, nefňukej. S dlouhodobými partnery se mi děje to, že ze začátku obdivují, jak jsem silná, cílevědomá, umělecky zaměřená. Chtějí mě rozmazlovat a postupem času, ale i vidí i mou slabost a to je rozčiluje. A začnou se ke mně chovat jako ke kámošovi a dávat mi rady typu musíš si jít tvrdě za svým cílem, nebuď slabá, překonej se, zaber, přece nejsi padavka. Zajímalo by mě, jestli mohu mít pravdu a měla bych v sobě ještě posílit mužskou energii, paradoxně proto, abych se stala ženou. Může to tak fungovat? Moc děkuji za odpověď. Terka. Já moc děkuji za tuhle otázku a nepochybuju, že zajímá mnohem víc žen. A v první řadě chci říct určitě ne, neposilovat v sobě mužskou energii, ale víc osvětlím ten kontext. A Tereska zmiňovala, že už to začalo tátou a my pochopitelně ohromným způsobem vstřebáváme vlivy našich rodičů. Takže to, jak se k nám chovali máma a táta, tak potom máme velké sklony přitahovat ve svých partnerech, protože to, co jsme si stělesnili v dětství, na co jsme si zvykli, co pro nás byl ten domov a láska, tak to vytváří určitý otisk v nás, určitou strukturu. A my bohužel máme tendence pak i v tom dalším životě vytvářet podobné struktury, na které jsme zvyklí. A ten otisk, ta struktura se stává takovou naší základní vibrací a my si k sobě přitahujeme podobné situace a podobné lidi, kteří jsou kompatibilní s tím, na co jsme si zvykli. Naštěstí současně, protože jsme lidé, tak taky máme tu možnost uvědomění a určitého odstupu. Jo, už jenom to, že si svůj určitý vzorec začneme uvědomovat, že ho začneme vidět, to je takový první krok pro to, abychom získali určitou svobodu, nadhled, tu příležitost, že to vlastně může být i jinak. Jo. A já bych tady chtěla osvětlit, že skutečně hraje zcela zásadní roli to, jak jsme v sobě nastavení. A my díky tomu svému nastavení podporujeme určité chování, určité reakce v těch druhých. A můžeme z toho být smutní, pokud vzbuzujeme takové reakce, které si nepřejeme, ale současně se můžeme radovat, protože to znamená, že ve chvíli, kdy něco změníme v sobě, tak se změní i to, jak k nám druzí přistupují. No a to, co popisovala Tereza, byla situace, kdy pravděpodobně skutečně dává do toho světa signály já to zvládnu, já jsem silná, já na to mám. A muži s ní pak podvědomě jednají jako s parťákem, jako s kámošem. Jo? A tak jako se muži navzájem povzbuzují, nevňukej, zamakej, to dáš, tak vlastně takhle mohou přistupovat i k nám ženám, pokud my jim dáváme ten signál, my jsme tvůj kámoš. Jo? A někdy to může být právě v rozporu s tím, jak se cítíme uvnitř sebe a navenek se pak ale chováme jiným způsobem. Tady v podstatě lze dělat dvě věci, proto lze dělat víc věcí. A já teďka popíšu, co všechno můžeme udělat proto, abychom přenastavili to, jakým způsobem fungujeme navenek a více si přitahovali do života to, co je s námi v souladu. Jo. A pokud například jsem jako žena a chlapíci mají tendenci mě povzbuzovat jako kámoš a parťáka, mně se to nelíbí, tak to je příležitost to změnit.
Kdyby se mi to líbilo, kdyby mi to vyhovovalo, tak nebudeme vůbec nic řešit. No? Ale pokud to se mnou nerezonuje, tak to znamená, že něco ve mně je jinak, než jak působím navenek. A jde o to dostat se hlouběji k tomu jádru. Jde o to, jak to udělat, aby to, jak působím na svoje okolí, bylo v souladu s tím, jak se cítím uvnitř sebe. A ta cesta v podstatě je odlupování slupek. Jo? Je to sundávání určitých nánosů, určitých vzorců, chování, které mi nejsou vlastní, které jsem si vytvořila v průběhu života jako něco, co v danou chvíli fungovalo, jako obranu a tak podobně. Tak jako Tereska píše, táta mě vychovával určitým způsobem, tak tam patrně došlo k tomu, že na to jádro té holčičky se nabalila slupka kluka, který to zmákne. Jo? Kluka, který udělá radost svýmu taťkovi a bude zkrátka víc kluk. A pak ale ta holčička dospěla a zjistila, že v partnerských vztazích ta slupka jako není úplně výhodná a že se vlastně cítí sama, že se cítí nepotkaná, že nevytváří skutečně vztah s těmi muži tak, jak by si přála, protože vytváří vztah z té slupky. To znamená, že ta otázka je, jak tu slupku sundat. Každý z nás máme svoje slupky, které jsme si vytvořili, protože ve své době měly určitou funkci, pomáhali nám, chránili nás, byla to určitá strategie, jak se vypořádat s danou situací. Ovšem, o něco později se nacházíme v situaci, kdy už ty slupky nechceme, kdy je nepotřebujeme, protože zjišťujeme, že jsme s těma slupkama sami a že chceme navazovat kontakty s druhými lidmi ze své hloubky, ze svého jádra. Tak, abychom se cítili skutečně v kontaktu. A zejména v tom ženském podání sundávání slupek souvisí s takovou hlubokou cestou do těla. Protože v našem těle my cítíme tu svoji skutečnost. A jak vstoupit do hlubšího kontaktu se svým tělem a se svými pocity? Jo? To je ta otázka. Řekla bych, že to je velká otázka pro ženy dnešní doby, protože jsme vyrostli ve společnosti, která nás hodně podpořila v tom, abychom byli chytré, výkonné, abychom fungovali a tak dále. A někdy je to právě na úkor toho, že ztrácíme kontakt se svými skutečnými pocity a se svým tělem, protože když to tělo chce odpočívat, tak my mu řekneme ne, makej. Když se chceme vyplakat, tak si sami řekneme ne, nebůl a tak dále. Jo? A když to děláme hodně dlouhou dobu, tak po určitém období si najednou říkáme, co to vlastně je, co cítím. Já už ani nevím, co cítím, nebo nevím, co mi říká moje tělo. Nicméně, ať už jsme kdekoliv na téhle cestě, tak my můžeme znovu se vrátit zpátky k sobě, do svého těla. Je to v podstatě to nejpřirozenější, co můžeme udělat. A to navracení se není žádná cena, není to žádná cesta výkonu. Není to o tom, že bychom něco měli najednou dosahovat, ale že bychom měli pouze odkládat to, co už nám nepatří. Těch cest, jak to udělat, může být celá řada. A já miluju cestu přes tělo, protože osobně ji považuji za nejefektivnější, nejrychlejší, nejpřímnější. A ta cesta přes tělo se může aktivovat zkrátka tím, že svoje tělo začínáme víc vnímat, že mu začínáme víc naslouchat, že dáváme pozornost pro signály, které nám tělo přináší skrze pocity, skrze emoce a skrze fyzické vjemy. A když tu cestu do těla chceme ještě prohloubit, tak potřebujeme podpořit tělo skrze další práci, což může být pohyb, dech a doteky. Vědomá práce s dotekem je velmi silnou a přímou cestou do našeho vlastního těla. A proto někdy, když se nás třeba někdo s láskou a pozorností dotkne nebo nás obejme,
tak to v nás může vyvolávat celou řadu pocitů, které jsme chtěli už někdy mnohem dříve odložit, ale nepovedlo se nám to. A skrze to, jak odkládáme, tak se víc a víc dostáváme sami k sobě. Masáž Kortač, kterou jsem vytvořila už před mnoha lety a kterou učím na výcviku a kterou praktikujeme v masážním prostoru Arkája, je jednou z cest, jak se dostat víc ke svému tělu a tím pádem sama k sobě. Vaginální mapování, což je velmi účinná metoda, jak odložit ty nánosy, které už nepotřebujeme, už se nepotřebujeme chránit a tak dále. To je asi takový shinkansen, takový jako super rychlík na cestě k sobě a do svého vlastního těla. A současně je to i něco, co dělám na skupinách pro ženy, kde nepracujeme tolik napřímo s dotekem, ale spíše skrze vnímání, pohyb a nebo jemnější, neintimní formy doteku se také dostáváme víc k sobě a do svého těla. Když bych vám měla doporučit nějakou praxi na doma, tak je to určitě něco, co bude souviset s pohybem, s tancem, s prohloubením dechu. Zkrátka cesty, které nás podporují v tom, abychom víc cítili, víc vnímali, víc prožívali svoje tělo a svoje pocity. A já vím, že je velmi těžké tohle předávat pouze slovy, protože už jsem tolikrát slyšela říkat lidi, no já jsem přemýšlela nad tím, co to jako znamená být v tom těle, teď to tělo mám, tak přece jsem v těle, to je jasný, jak jinak bych byla. A až když jsem prožila, co to je být v těle, tak jsem najednou věděla, o čem se vlastně mluví. Je to úplně jiný zážitek bytí v životě, když jsme ukotvení ve svém vlastním těle a když ukotvení nejsme, když se pohybujeme někde v myšlenkách a hlavně je to v hlavě a naše tělo je v napětí. A opět chci zdůraznit, že ta cesta zpátky do těla není cesta nějakého lineárního dosahování, jo? Není to cesta výkonu, ale je to naopak cesta pouštění a odkládání toho, co ke mně nepatří. Takže ta představa není, že já se jdu nějak zdokonalovat a jdu se předělat, aby ze mě byl někdo jiný. Ta představa je, že já nechávám odpadnout to, co jsem nabrala v průběhu života a co zakrylo to, co jsem já. A ve chvíli, kdy jsme v hlubším kontaktu se sebou sama, se svým tělem, tak naprosto přirozeně vyjadřujeme navenek to, co potřebujeme. A přitahujeme si situace, které s námi rezonují. Přitahujeme si lidi, kteří s námi rezonují. A najednou se cítíme mnohem víc doma a mnohem víc v souladu. To znamená, že ten klíč je, aby naše vyzařování, náš projev, mimika naší tváře, pohyb našeho těla, tón našeho hlasu, aby byl v hlubokém souladu s tím, jak to máme nastavené v sobě uvnitř. A pokud se projevujeme jinak, než jak to máme nastavené uvnitř, což si můžeme všimnout třeba tím, že k sobě přitahujeme lidi, kteří nám úplně nesedí a nevoní, že přitahujeme typ projevu, který s námi nerezonuje a tak dále, tak je to signál, že něco potřebujeme odložit. To projevování se v souladu souvisí i s naší zranitelností. Znamená to, že potřebujeme jít zejména v intimních kontaktech, v intimních vztazích, z kůží na trh. Ukázat se i ve své zranitelnosti, ukázat se i v tom, o čem si myslíme, že je nějakým způsobem nepřípustné a nevhodné. A určitě není potřeba, abyste tímhle způsobem byli vždy a všude, v metru, na úřadě a tak dále, ale v intimních vztazích, ve vztazích s lidmi, na kterých vám záleží, ať už je to partnerský vztah nebo hluboká přátelství, tam opravdu chceme být autentičtí, z hloubky sebe sama, bez příkras. A ta zranitelnost k tomu patří. Patří k tomu ty momenty, kdy si nevím rady, kdy cítím něco, co mě rozvibrovává,
kdy mám třeba pocit, že mě ta druhá strana nepřijme, ale my potřebujeme být vidět i v takové té nahotě duše, abychom vytvořili vztahy, které jsou plné energie a lásky a kontaktu. Jinak to zkrátka nejde. A pak mám ještě jedno doporučení, co se týká toho přenastavení určitých svých struktur nebo vzorců, které v sobě máme, a to je metoda přepis limbického otisku, kterou jednak integrujeme do 10denního výcviku Kortač, ale současně několikrát za rok ten přepis limbického otisku pořádáme i ve formě půldenního semináře. A ten přepis je zaměřený právě na to, abychom přenastavili určité vnitřní struktury. Je to taková vedená vnitřní cesta, při které jdeme i do hloubky svého dětství, dospívání, do vztahů s rodiči. A v tom vnitřním pojetí my si přenastavujeme to, co jsme prožili, na něco, co si se svou dnešní moudrostí a se svým dnešním vědomím přejeme prožívat. A je až překvapivé, že těch pár hodin času vnitřní práce může výrazným způsobem ovlivnit, jak na nás najednou reagují druzí, v jakých situacích se ocitáme a tak dále. Takže těch cest, jak se dostat víc do souladu se sebou sama a odložit to, co už ke mně nepatří, je celá řada. Přepis limbického otisku pro přenastavení zejména těch vztahových věcí, cesta do těla skrze celostní smyslnou masáž Kortač, skrze vaginální mapování a další formy, jak být v souladu se svým tělem, se svými pocity, což je taková červená linie mých ženských seminářů. To všechno vám pomůže přitahovat k sobě ty situace a vztahy, které jsou v rezonanci s vámi, s tím, co máte hluboko v sobě uvnitř. A pak i, jak psala Tereska, už nebude tolik docházet k tomu, že s ní partner bude zacházet jako s parťákem, jako s kámošem, ale může k ní pak přistupovat jako k ženě, princezně, královně, pokud ona mu dá tu příležitost tím, že se tak bude projevovat. Jo? Takže ta princezna, ona tam někde je, ale je zakletá v tuhle chvíli, je schovaná za určitou slupkou maskulinity a proto ten partner s ní zachází jako s kámošem. Ale ve chvíli, kdy slupka maskulinity padne, tak vykoukne ta princezna a on najednou spontánně k ní bude přistupovat jiným způsobem. Protože my opravdu zásadně ovlivňujeme, jak k nám přistupují druzí lidé. A to je právě ta dobrá zpráva. A i když se setkáváme s tím, že jsme obklopeni lidmi, kteří k nám přistupují nějak jinak, než bychom si přáli, tak ta dobrá zpráva je, že skrze vnitřní změnu my můžeme velmi výrazně ovlivnit to, jaké reakce k nám chodí z okolí. A může se stát, že i s určitými lidmi najednou přestaneme být kompatibilní, přestaneme pro ně být viditelní nebo oni pro nás a naopak se objeví noví lidé. A také se přitom velmi často děje, že ti, co nás už obklopují a budou obklopovat dále, najednou mění svoje chování k nám, mění svoje projevy, mění svoje slova. A tou základní změnou jsme přitom my sami. Nepotřebujeme měnit druhé, ale tím, jak měníme a přenastavujeme něco v sobě, tak se dostáváme do většího souladu s tím, co se děje kolem nás. Pokud vás to video inspirovalo, tak ji sdílejte. Můžete ji jednak vidět tady na Facebooku, anebo o něco později i na mém YouTube kanále, kam nahrávám tato živá vysílání a současně i další videa a přednášky. Pokud chcete, aby vám žádné neuniklo, tak se přihlaste k odběru. A na mém webu denisapalečková.cz pak najdete celou řadu dalších videí, článků a mnoho inspirace do vašeho života, partnerství a intimity. Mějte se moc hezky.